Partisaurus. www.partisaurus.cz. Zábava je nutností, ale bojíte se starostí. Tak zvolte nás a vše půjde s nás. Let's look! Zavíráš oči, obloha hvězdná tě přináší sen. Já se jmenuji Lily a jsem z planety HB84. Moje planeta je menší než váš měsíc. A tak mě napadlo, že bych mohla letět na planetu Zemi a požádat vás o pomoc. No zeptat se vás, co mám dělat, když jsem nemocná. 5, 4, 3, 2, 1, start! Já jsem poštovní doručovatel. Já znám totiž všechny lidi a všechny adresy, víš? Tak to určitě budete vidět, kde najdu pana doktora. Takže na tu mimozemskou bytost chytnu, tak na mě budu dělat pokusy a pak ovládnu celý svět. Já jsem profesor Planetka, nejslavnější na světě. Brzy budu nejmocnější i na jiné planetě. Jedete taky do nemocnice? Do nemocnice já? Co bych tam dělala? To zdravá jako řípa. Tohle srdce to bije jako zvan. Tak to mě vždycky bolelo břicho, tak mi jenom stačilo vzít si tenhle ten kámen a on mě uzdravil. Ne, to se nejí! Ale ne, já musím jenom řídit. Jezdím pořád z Hornopsu do Dolnopsu a z Dolnopsu do Hornopsu. Tak to prosím jede z nástupiště číslo 5. Jo a právě to odjelo. No! Doktor Pitval. 5. patro. Doktor Veselý. Tak já půjdu za doktorem Veselý. Vyplází jazyk. Udělej A. A napočítej do 5. Já jsem Martin ze Strašnic. Tě Bůh. Tě Bůh. Já, jenom já. Mě brzo pokloní se každý z vás. Ha! Kde máš ten kámen, co? Zamkni to do smrna! Děkuju ti, že jsi mě zachránil. Já děkuji, že jsi mě vylečil. Na planetu Země letěla jsem pro pomoc, abych přišla na to, jak vylečit svou nemoc. Zdravá jsem už jako řípa, veliký hlad mám, tak si s váma lidičkové rádo zaspívám. Ať se vám líbí i další naše videa. Váš Partisaurus.